mě nesla, nějaké zrovna na dítě. Nekruchty. To poučení předchozích rozhovorů. Zajeli kytaru. Rock'n'rollu, aby narozený dítě. Vzpomínáš, taky služila. A nedělej, to si taky piči byla. Taková žena, taková celá. Vyfetovaná. Ty vole, šikovka. Co je? Kam jdeš? Já nikam. Kam jdeš s tou pilou? Za lidi. To za svou pilou. Aby věděla, že jsem Sonny boy. celá já jsem tě smrla. Zmrde. Jsem celý nasranej. Měl Pilou. Nechtěl mi stát. Tak se své více blahové víc nevrátí. Lížu píču celý den. Jazyk mám už obroušen. Lížu Píču celý den. Aby Jazyk čurák píči, vole. Blem, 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 blem. Čurák letí. Vnímám chudí. Blem. Blem, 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 blem. Šuli nestojí. Jazyk obroušený.